Takže ahoj, já jsem Jacob a vítám vás u dnešního NDRT. Někteří z vás mě možná znají z NDRT, který jsem dělal na začátku června. V té době byl Xer nemocný, tak jsem se mu nabídl, že bych udělal NDRT a dneska mi napsal, jestli bych nechtěl udělat další NDRT, protože se to spoustě z vás líbilo, byli jste s tím spokojeni a psali jste, že byste mě ještě chtěli něco slyšet. Tak dneska je ten den a můžete si mě opět poslechnout. Dnes, jak už je zvykem, tak vám ukážu opět, než se pustím na tuto bitvu, vám ukážu tyto staty dnešního hlavního hrdiny. Budu mu říkat Honza, protože se na Discordu jmenuje Honza, takže je to Honza jenom pro upozornění. A ještě jedna věc, kterou bych vám chtěl říct, tak je to, že tu hru mám ve finštině, jo, takže to je jenom pro informaci. Tak a máme tu 113 na mapě Vinice a můžeme se na to vrhnout. Vidíme, že matchmaking, 3 desítky na každé straně. Což není úplně moc, takže ta farma tady úplně nebude, nejsou tady žádný jako ekila, žádné mauzové v enemy týmu, takže to nebude až taková farma, ale co to pěkná bitva. Tady hned na začátku je trošku blokáda se spojencema, což krásně vystihuje Xerův nový merch, takže trošku taková reklamní vsuvka, ale to už nebudem dál řešit a vrhneme se na tento replay. Takže vidíme 113, která se pro mě trochu atypicky rozjíždí na levý flank, na mid flank. Což vlastně vesměs není úplně špatná volba, protože na tom midu by toho moc neudělala, ta deprese není úplně ideální a do města to nevím úplně. Takže není špatná volba to, že se rozjel takhle sem. Hned tady spotnul objekta, ze kterým se ta vyměnil ránu, bohužel teda ani jeden nedal damage, což je samozřejmě pro 113 výhoda. Ta rána mohla být trošku líp aimnutá, bohužel teda smezlo se to potom upper plateu toho objekta, což se stává, je to docela troll. Vidíme, že mají 140 na bázi, která kepuje a dva tanky momentálně ve městě. Takže tam mají trošku nevýhodu, bohužel teda teď už umírá jejich náš badger, protože tam dostal klika na to stáry. A tady Honza vycítil možnost přejet z toho objekta, protože samozřejmě ten objekt nemá absolutně žádnou šanci tady proti Honzovi a proti jeho 113, takže nádherná první stupní rána. A objekt se snaží odjíždět, takže mu ukázal záda a tady mu samozřejmě dal Honza nádherný héčko. Tady ještě mu pomohl nějaký spojenec a už se tady dopne do objekta. Takže snižuje stav bitvy na 1-2. Už teď je docela zřejmý, že ta bitva bude stát tady na Honzi, protože vidíme, že ta bitva se nevyvíjí příznivě. Jeho tým tam je docela v oslabení a umírám další tank, to znamená, že už to je 1-3. Takže trochu nevýhoda pro Honzu. Ten se tady rozjíždí z toho starého města. Sem víc k midu se přesouvá, protože musí začít dělat nějaký play na ty enemy tanky. Protože čím víc času by ztratil, tak ta bitva by byla potom už hodně těžká na otočení. Zkusí stejně nějakou ránu na nějaký enemy tank, vidíte tady 140, která píkla, byla vidět ta střecha, takže ji tady poslal pěknou ránu do střechy. Tamhle vidí u toho baráku Staru, takže tady krásně vyjede, dá mu ránu. Myslím si, že ho balancovala buď ta 140, anebo ta TP4. No a teď samozřejmě jako už depínací rána na tu Staru, která ve středu, ale je to Stara, že jako žádný překvapení, že to, ne, že je to minula. Ta 140 úplně nevím, co dělá, tady jako se mu nabídla, no tak se do něj dal ránu, takže jako proč ne. Jejich motion snižuje stav bitvy na 3-4. A ta hra už se teď může zdát jako docela příznivější, což se za chvíli změní. Vidíme tady teda TP4 bez kamufláže, takže jako která se ho absolutně nevšímá, tady Honzi, takže jednoduchá farma tady. Bohužel teda tady Honzovi umírá v týmu Jak Tigr, takže už jsou vlastně Motion sami proti 4 tankům a ten Motion už jako od začátku nejpodal, že je nějaký dobrý hráč, takže tady teda dostane bídu. Tady pěkná rána do PDBčka, možná bych tady zkusil Hčko, tady možná to taky, ale vesměs by to nemělo asi žádný vliv, protože by ho měl tak jako tak na 3 rány, možná kdyby to nějak poroloval, by ho mohl být na 2 a spíš ne. Tady škoda tyhle rány, kdy nestihl včas přebít a ta TP4 tím pádem ještě žije. Ten Motion je tam docela defenzivně teďkon, nemůže to ani moc udělat, takže tady je ještě správný jako rozhodnutí od Honzy, že tady počká, má docela dobrou pozici, kde on vlastně kontroluje celou tu mapu a ten ho Motion umírá.
Takže abychom se tak zanalizovali, vidíme tady ta PDBčku, který podle mýho úsudku přebíjel, teď už možná má nabito. TP4 na jednu ránu, ta PDBčku taky na ránu. Docela jako hodně HPček má ta SN5 a myslím si, že na ránu ta M103. Takže nyní samozřejmě Honza se potřebuje zbavit nějaký tanku, takže já to teď pustím a podíváme se, jak to Honza vymyslel. Vidíme, že ta TP4 možná tady pojede zprava, se tady zajde do keře, jako despotuje se. A teď ta spotla, ta SN5 na proxy, ale to PDBčko píklo. Tady je samozřejmě hodně smolná rána do věže PDBčka, která hodně trolí, takže tak to už je, ale on samozřejmě se tě nerychle přebít a tady ho už popraví. Tady se šikovně zkusil postavit ten rychle do sidescrapu, aby ho neprobíjeli zbytečně. Tady opět dopíná další tank, což je ta TP4 a SN5 na ně najela bez kamufláže, takže tady je plně dostatečná farma, protože ta SN5 prostě nemůže absolutně nic udělat a tady to je jednoznačný pro Honzu damage. Ta SN5 fakt v té sostránce nic jako prakticky nemůže udělat, takže to je hodně jednoduchý. Tady pěkná dopínací rána na té M103, kterou se potřeba zbavit, protože samozřejmě čím víc tanků je ve hře, tak tím to je rizikovější. Tady bych možná střílel ty hity do té věže, protože tady ten na purplej to je takový, že může padnout penerol a nemusí. Takže samozřejmě tady trošku riskoval, ale vesměs tady už to má jako pojištěný a jednoduchá výhra. DPM ke 113 je obrovský a je to skvělý tank, který mám samozřejmě já moc rád, takže končíme na 6 killech, což je hodně pěkný. A dokonce má i 7000 damage, takže tady z té 1v4 kloban situace toho vydoloval hodně. Vidíme, že velmi pěkný výsledky, co se týče nějakých ocenění, tak ty se máme samozřejmě Emendo, jak jinak. Úlovka za 6 killů, válečníček za 4 kila víc. Tady máme tu Kolobanov medaili za 1v4. No a tady samozřejmě ještě velká ráže. Takže velmi pěkný výsledky od Honzy a děkujeme mu za zasláhání tady ty bitvy. Když se podíváme na týmovou tabulku, tak vidíme, že ten tým mu moc nepomáhal, vidíme tady jako jednu ránu od těch tanků, dvě od té SN5, no a jako jediný možná to TVPčko trošku zahrálo, ale i tak 2-5 není moc. Takže vesměs tady by to bylo jenom o Honzovi, a který ho samozřejmě nádherně rozhodnul a takticky dobře zahrál. Takže ode mě to bude asi vše, děkujeme Honzovi za sání této pěkné bitvy a já se vám třeba ještě někdo ozvu. Takže děkuju moc, že jste se dívali a pěkný den, ahoj.